Ještě co se tam u dalšího videa a dneska tady máme opět další díl z Planetzoo. Vlastně nebo tak to Planetzoo budu vydávat víc a víc častěji, protože máme ten nový pack. Takže teďka vlastně nebudu za chvilku vydávat nic jiného než jenom Planetzoo. Takže se ještě nelekně, samozřejmě si třeba Jurassic World Evolution ještě vrátíme, to se musíte bát. No každopádně dneska si postavíme výběr pro kapibaru. Kapibara je takové hrozně hezké zvířátko, je to myslím největší hlodavec a je přípustné morče, takže proto si ho dneska hlavně stavíme. Takže proto ani po vás nebudu mě chtít žádný jména, protože mi tady kapibary já je pojmenuju podle svých morčat. A jo, máme novýho ptakopiska, minulých komentářích tam mi tam psal, tak asi nepamatuju jméno, myslím, mi tam psal jméno pro ptakopiska. A takže máme tam novou Dakinu, kterou pokud na to nezapomenu, podíváme. No každopádně, co my teda děláme teďka v tom výběhu? No my každopádně teďka dělám plot, a tenhle výběh bude víc takové, nejme tomu divočejší, protože tam je hlavně hodně divočejší tam bude. Má vlastně, že se ho možná udělal trošičku víc velké, a že tak velké by nemusel, když je to přece jenom je to kapibara. A je docela velký ten výběh a potom se tam podíváme v té živé části, tak se tam děli takový problémy, že on prostě ta kapibara prostě tam lezla na ty kameny a nemohla se z toho dostat, že to když to potom musím ještě za kamerou tam dodělat, ale to je teďka vedlejší. Děláme si tam zase takové menší pavilon, jako jsme dělali minule. A ten pavilon jako bude zase takové otevřené, dejme tomu. A podle mě se taky celkem povedl ten pavilon, jako neříkám, že ten pavilon je nejlepší, který jsem kdy postavil, ale myslím, že není zrovna ani nejhorší, co jsem kdy postavil. A jo, každopádně příště by se teda podívali na vidru, já jsem teda za kamerou už si trochu plánoval tu zoo, ona ta zoo nebude velká, my tam hlavně se budeme soustředit na ty zvířata, které my tam máme jako teď, takže my tady prostě budeme mít ty zvířata z toho nového peku. Hlavně, a ne, jestli potom třeba budeme dodělávat. Mám pocit, že bychom měli dodělat ještě potom aspoň slona, protože když máme slona na chodové bráně, tak by bylo trochu blbý ho tam nemět. Takže možná uděláme potom ještě jeden díl, až udělám všechny ty zvířata. Než si postavíme nějakého toho slona, dejme tomu. No každopádně příštím díle vám napovím, že se můžete těšit na tu vidru. A nebo ještě záleží, jak se rozhodnu. A nebo se můžete těšit na kajmánka. Buď to nebo to teďka si myslím, který by se chtěl udělat asi první. Ještě se já tam budu muset popřemýšlet, které z těch dvou bych se udělal první. Tady z těch výběhů. No každopádně, abych měl takový menší spoiler, u těch kajmánků, tak tam plánuju udělat jednu takovou kostru, která se nebudu nespíš stavit sám, protože se nevystavím z workshopu. Můžete mi do komentářů napsat, co si myslíte, že bude tam za kostru. Takže příště teda máte dvě možnosti, můžete si to odhadnout, buď budeme stavět vidru, anebo budeme stavět toho nového kajmana brýlovýho. Bohužel nemá brýle, takže jako, já nevím proč. Prostě nám lže ten kajmánek, to je ulhaný kajmánek, prostě nemá brýle. Takže mám něco, teďka momentálně vidíte, že tady stavím ten miniaturní pavilon z toho věží, s tím věžem se poslední dobou nějaký uchyl, na to je nějaký divný. A tady z toho věží se někde stavíme ten mini pavilon. Původně mě by teda oranžové, ale ta oranžová na mě byla až moc křiklavá a nevypadalo to zase tak pěkně. A takže tím pádem jsem se potom rozhodl přebarvit na bílo. Vypadá to podle mě líp, ale ten pavilon jako tak, no nevím, jestli se tomu dá říkat pavilon, asi jo. Tak on je takové, no to potom posadíte sami. Já s tím teda upřímně nejsem jako zas tak tolik spokojené, ale nechtěla se mi to už předělávat potom.
že by to ztratilo až moc času potom. A možná za kamerou by jsem se ještě na něho ještě tak rád podíval a nějak se ještě přikrášlil. Možná některé prvky oddělal, protože mi připadá, že třeba někdy chvilku aj přeplácané ten pavilon tady ten. No každopádně uvidím, jestli se mi do toho bude chtět to předělat, aspoň trochu, ale když tak uvidíme. No, takže k tomu pavilonu a potom teda v ten výběh, tak on vlastně bude vysokové divočejší, že tam bude víc jako takových divokých rostlin podle mě a to asi tak jako tak všechno, co se týče toho výběhu. Dál by jsem ještě poprosil o jména těm jeřábům, jestli jsem vás o tom prosil, ale může, ale když se vám to prosím, takže pokud byste chtěli něco k makakům, něco k jeřábům, nějaký jména, tak mi klidně napište. Ještě mám volný všechny ošetřovatele, pokud se nemýlím, takže klidně mi můžete do komentářů napsat, jestli byste chtěli být jako nějakým ošetřovatelem v mé zoo. No, dejte tomu kecání jako tak všechno, co se týče ošetřovatelů. Já jsem ještě pracoval za kamerou na tom vodopádu, jak tam bylo, takže tam ta vyhlídka s tím, z těch jeřáb, na ty makaky, s tím jejich části pavilonu, tak tam jde vidět už i ten vodopád, udělal jsem kolem toho i rákosy a udělal jsem tam ještě vyhlídku, to si potom ukážeme ještě. To už to můžete vidět, že tam jsem udělal takovou menší cestičku za tím pavilonem, tak to tam šlo na chvilku vidět, takže tam je taková malá cesta, po které když půjdete, tak to je čistě jenom vyhlídka, takže já ne, jestli je tam asi je tam asi ty lidi nenalákám, vidíš, že by se tam dal nějaký ten viewing point, ale tam tu cestu ještě by se mi třeba přikrášlil o to třeba nějaký cedule tam ještě na flákat, jako nějaký random, aby to vypadalo, že tam třeba něco je o tom. A jo, tady tady u toho pavilonu se můžete podívat, že teďka tady dělám takovou z jinou střechu, která podle mě vypadá asi na tom pavilonu nejlíp, ale mohla by být podle mě větší ta střecha nějak, takže ještě možná ještě nějak zvětším tu střechu, aby vypadala víc majestátně. A takže tak. Potom my samozřejmě ty kapibary se ještě na ně podíváme, ale ty kapibary jsem upřímně až donedávna nevěděl, že do toho peku, že oni jako mají rádi vodu. A já teďka se kam myslím, nevím, jaké oni byli zoo, mám pocit, že myslím zoo Lešná, teď si nejsem jisté, ve Zlíně, myslím zoo. Tak oni tam, myslím, ty kapibary chovají a jsem tam právě, že nikdy u nich vodu u těch kapibar neviděl, takže toto bylo takový pro mě takový zjištění. Ale byla to Lešná, nevím, tak já vím, že některé tady zoo, tak tam chovali právě, že ty kapibary a tam právě vodu moc neměli, měli tam spíš takovou větší louku. No, každopádně, kapibara žije v Jižní Americe, což jsem třeba nevěděl. Já jsem myslel, že je Made in China, no. A i když ono to asi dává smysl, protože morčata patří, no, morčata jsou v Americe taky, takže hlodavec jak hlodavec, tak. Tady se trochu bojoval chvilku s cestama, tady ten zub mě trochu štve, ale nevím, jestli se mi ho podaří nějak opravit. A jo, tady teda už jsem, tady dělával už nějak jako celý to, ale už se to už pomalu dodělávám, už se za chvilku blížíme do finiše, pokud se nemýlím, takže tak. Teďka tady momentálně dáváme zeleň, podle mě se ta zeleň hodně povedla. Nevím, jestli jste si to všimli, tomu se nic neřekl, udělal jsem tam takový malý zátiší, co se týče těm kapibarám, tady teďka to jde vidět, takový menší zátiší, že tam to bude hezky jako se plavat, no, hezky tam budou výhledy, tak. A zatím, co jsem se tak díval, tak oni tam zatím ještě neplavali, ty kapibary. Asi na příště v tom výběhu budou znít, to jsem vám už ale říkal, protože tam je jeden kámen, který on prostě, oni na něho omylem vylezou, ale nemůžou slíst dolů, takže to je taková nevýhoda, co se týče toho kamene. No, takže já ho možná budu muset oddělat, nahradit za něco jiného. A já si tady využiju teda ty trubky, jsem zvědavá, jak je budou využívat.
Oni by se potom měli nějak schovávat, pokud se nemýlím. A jo, tady jsem udělal takový krmítko, protože já jsem tam udělal vyhlídku a nevěděl jsem, jak ji využít, tak já jsem tam udělal jakože krmítko, aby prostě ty návštěvníky to nalákalo všude kolem toho výběhu, aby tam prostě bylo všude vidět prostě ta kapibara. A samozřejmě potom ještě za kamerou tam určitě dodělám ty ostatní věci, jako jsou třeba stromy okolo, aby to nebyla jen taková louka, tak samozřejmě to ještě všechno dodělám. Jenom, já to, víte, že já takhle ve speedbuildech se většinou prostě soustředí jenom na ten výběh a kolem toho to prostě nechávám. No každopádně, my jsme právě teďka skončili se speedbuildem, takže my se vrhneme na živou část. Tak, jsme v živé části. Teď se půjdeme podívat na ty kapibary, co jsme tady teda pro ně postavili. Takže já jsem tady teda udělal ještě takovou hezkou cestičku, která vede takhle s těm kapibarám, jak se můžete podívat. Tady je to koryto, které se tady dělali, co se podle mě povedlo. A je to splně účel, že když vy tady budete stát, tak já jsem přesně chtěla, abyste viděli ty kapibary, jak oni se budou procházet. Tak na toho takového malého, nevím, tomu nevím, že to je nějaká malá stodola. A jo, takže tady takhle se dá postavit ten výběh pro ty kapibary. My se na ně za chvilku podíváme. Tady se udělá takový zátišiny, jestli tady bude úplně plavat. A dal jsem, jsem tady to obohacení, co se týče té ponorky, takže mělo by je to tam aspoň nalákat. Tady jsem ještě dodělal plot za kamerou, aby tady nikdo náhodou nespadnul. Já se trochu stěším, protože to hrozně nahlas. A jo, takže oni sice tady o to asi nic neuvidí, ale budu mít bezpečnosti, nechci tady potom někdy řešit něco, že by tady někdo vypadne z toho. My se teda podíváme ještě tady, oni zrovna mají jídlo, tak tady se nám všechny kapibary schovaly. Tohle je žerou. Tady to se takhle udělal schválně. Protože tady, že tady vypadá úplně parádně. A hlavně jsem udělal to, že oni to úplně... Co tam dělá? Nutí, to může. To úplně nutí to. Se sem podívat, ty lidi. Počkej, ale jak jste se tam dostali, hoši? Haši? Potřebujete pomoc? Oni se sem dostali a nemůžu se dostat zpátky. Ačkej, tak to vyřešíme a prostě jednoduše. Pan mistr Shooter to vždycky zachrání. Tak. Teď? Teď by se už tam někdy neměli jít. Ukáž. Ale kaby nemůže nikde utíct ani... Nemůžou nikde utíct. Takže, my jsme si tady teda první postavit takové hezké pavilon. I tady tady na čas ta nepřebarvená. Na tu bílou, co jsme tady použili. Já myslím, že ta bílá tomu sedí víc. Zase původně tam chtěli dát oranžovou. Ale myslím, že tam byla k tomu sedí víc. Akorát se teďka všímám, že se tam zapomněl dát okna, takže tam ještě potom... Víte víc, dáme tam ty okna hned. Víc se to vypadá občas trochu divně tady tohle, ale jdeme tomu, že to je schválně, jo? Nebudeme se k tomu vracet, že to je takhle nakřivo. Příště už to se bude lepší, co se týče tady toho. Takže jaký okra tam dáme? Náhodný otočení určitě ne. A... Je by tohle se tam dali? Jak je to připojení pozice? Dáme to, dejme, no.
Tohle tam dávat nebudeme, co tohle. To ne. A tam dáme prostě nějaký klasický, třeba toto tam dáme. To hodíme do té stejné barvy zhruba. A trošinku jiné odstín, no, trošinku světlejší odstín. Jo. Dobrý. Ty to víš, vypadá trochu zvláštně, ale já už tam jít nebudu. Takže my si tady tak hezky tady dáme ty okna, aspoň ještě. Na který jsem já inteligent zapomněl. Takže sem dáme okno, sem taky dáme okno, sem taky dáme okno. To aspoň tému domů dá trošičku, bych to řekl, dá trošinku víc života do toho umírání. Tak, my to tady teda ještě dám tady ty poslední dvě okna, a že se tady půjdeme podívat k jeřábům, tak jenom na chvilku na skok, co se tam má ještě pro ně udělat, takže ještě za kameru, až to s dovolením uložím, aby jsme o to náhodou nepřišli, protože se mi to hodně často sekal a musím kolikrát restartovat i počítač, to jsem taky už kolikrát řekl. No každopádně tady jsem měl takovou vyhlídku a tady jsem ještě dělal u těch jeřábů takový rákosy. Ta vyhlídka je tady, když jdete od těch kapibar, tam jdete tady takhle a dostanete se na tu vyhlídku. Já to jsem vám ještě neukázal, ty kapibary se nachází tady nahoře. Takže tady jsem měl takovou menší stezku, tady možná ještě dám schody, to nevím, jestli to není moc prudký na ně. No, uvidím. A mám to tady už nějak jako tak naplánovaný, že tady na té druhé straně bychom si udělali ty bůvoly. Ten nové... To je jak si... Co to je? Jak se to jmenuje? Divoký bůvol. Jo, indický, jo. Takže tady ten bůvol bychom si ještě udělali příště. No příště asi ne, příště asi už bude vidra. A tady toho bůvala už mám vymýšlený výběh, že on by měl něco jako, že by tam mělo jakoby takový mini safari s ním. A za ním tady už mám i vymýšlený výběh pro tu vodušku, by byla taková menší stodola. A to tomu se dostaneme, až budeme dělat tu vodušku. Tady potom dole budeme dělat ty kajmánky a vidry. A tady mezi tím, no asi ale nebudu dělat na video, to si tady potom udělám sám. A tady bude občerstvení s tím, jak se mi to vypadlo, čolkem, jo, tady bude čolek. Tady bude čolek v téhle části. Hned naproti tady ptakopiskům. Pokud jste neviděli děsta ptakopiskům, tak se to, když to podívejte, máte to taky nahoře v kartě. A jo, takže já tady tak klikneme jako tu kapibaru, třeba na George si naklikneme. No každopádně, já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ho nezanechat like, odběrat se a nevnikl žádné moje další video. A já se s vámi tímto loučím a čus!
No.